Takže čau lidi, já vás vítám u té slíbené série Minecraft Vanily. Ano, jak vidíte, tak jsem tady sám, protože Bubi musel odejít a já jsem říkal, že budu točit často, takže bych chtěl dneska vydat nějaké to video. Takže asi takhle. A můžete si všimnout, že už mám v inventáři nějaké ty věci. Ano, z důvodu toho, protože tento díl natáčím po třetí. Ani v jednom případě se mi nenahrál zvuk, nevím jak je to možné. Takže asi takhle. Říkal jsem v tom jednou už nahraném videu, že si uděláme loďku a pojedeme někam za oceán na nějakou jinčí planinu. Že to nechám do dalšího dílu. Ano, takže ten díl bude teďkom. Takže si položíme crafting. A uděláme si loďku. Takže šup, šup, šup. Vezmeme si ten crafting. Položíme si loďku a jedeme. Tak jo, takže nevím, kudy mám se vydat, takže jdem třeba tady to dma. Ano, lekniny, ne. Musím to ničit. Ty lekniny, ano, už jsem, ne, leknín. Jak jsem říkal, no vlastně, teď to říkám znova. Bude se to trošku sekat, protože tento svět jsem vytvořil teďkom, než jsem začal natáčet. Takže, ne, dobrý. Takže se to bude jakoby načítat ten svět. Takže se to bude malinko, no, lagovat. Takže mi rupla loďka, takže si jdeme udělat novou lodičku. Ano, mám hodně dřeva, těžil jsem hodně dřeva, aby jsem měl potom z čeho stavět dům, potom. Počkej, já ten crafting chci. Tak. Takže asi takhle. Tam v tom videu, které vlastně vy neuvidíte, protože se mi tam nenahrál zvuk, jsem říkal, že toto video bude jenom krátké. Ale to si epický. Takže to si jenom vezmem. Tak. Takže to video bude jenom takové kratší, abyste prostě věděli, že vás o tu sérii Ty vole. Ach, bože. Takže si vezmeme znova crafting. A znova si uděláme lodičku. A ten crafting si opět vezmu. Hop, a jedeme. Takže asi tak. Barák bych si představoval postavit někde na vrcholku, aby jsme měli prostě. Ne. Zase, no takže to asi nebudeme plavat a. Hop, tady to trošku přepákuříme, tak nic. Barák bych si představil na nějakém vrcholku nějaké větší hory, aby jsem si potom mohl postavit, nebo my jsme si, ale pumpkiny, ty se mi hodí, ty si vezmu. Já vím, že vždycky přeruším to, co jsem chtěl říct, ale to už je vedlejší. Uhni krávo. Krávo, ovce. To je jedno, mě to plete. Ale to už je vedlejší. Aby jsem prostě třeba si potom postavil nějaký hrad a tak dále. Napaváme se. A fakt, jestli už se tady nebude nahrávat zvuk, tak jako už nevím, co s tím je. Jednou vím, že jsem ten zvuk vůbec ani nezapl. Po druhé vím, že jsem omylem stiskl klávesu, kterou zapínám video a vypínám. Takže jsem natočil jenom ahoj lidi, vítám vás u naší série a konec. To bylo tak všechno. A po třetí jsem to natáčel tak, že prostě se mi nenahrál zvuk. A teď to natáčím po čtvrté, takže jako je to všechno spěje proti mně. Takže tady vyskačeme nahoru. Hop. Takže asi takhle. Jinak říkal jsem, že budu dneska teda natáčet ten díl sám. Bubi si musí něco zařídit. Oh. Co to je? Proč to je takhle ve vzduchu? Divně vygenerovaný. A taky jsem říkal, ano, hraju na 1.70, ale počkám si, až vyjde, vím, že už je 1.8, sakra lagy. Vím, že už je 1.8, ale počkám si, až bude 1.8
dejme tomu třeba 1.8.1 nebo 1.8.2, protože chci, aby se odstranily ty bugy. Třeba se mi stává, že když jsem chtěl vytvořit dveře třeba z Birchwoodu, tak jsem prostě, když jsem najel mimo ty dobrý, to skočím. Když jsem chtěl prostě když jsem najel, hned jak jsem najel mimo ty dveře prostě, tak se mi objevily prostě normálně ty staré. To je nějaký takový blbý bug, takže z toho důvodu si počkám na Minecraft 1.8, třeba 2 nebo 1, jak už jsem říkal, to už je jedno. A potom to vlastně udělám server přes Hamachi, ať to zbytečně neplatím. Jsou zbytečné finance, se mi zdá. To dám na 1.8 a budu pokračovat normálně s Bobím tady na tom serveru. A možná, že si sem vezmeme i nějakého hosta. Pokud by někdo měl zájem, tak můžete napsat zombík, já jsem si myslel, že tady je nějaká nová potvora. Ne. Dobrý, zadal jsem ho. Zase jsou lagy. Dobrý. Takže asi takhle, no tak počkat, já jdu nahoru na nějaký strom, se vyšplhám. A myslím si, že pro dnešek už by to mohlo být i dost. Hele, tam máme epický západ slunce. Takže šup. Tak se podíváme na západ slunce, jak nám zapadá za hory. Ano. Ne, to jsem nechtěl, nevadí. A vezmeme si pochodeň. Ano, takže můžete vidět krásný západ. Tam hoří strom. Dobrý, no. Tak jo, počkáme si, až zapadne slunce. Užijte si ten nádherný pohled, i když vím, že na tu skalu to moc nádherný pohled není. Ale tak to už je vedlejší. Tak jo, takže děkuji, že jste zhlédli tady toto video, budu rád za like, dejte tam nějaký pěkný komentář, video každopádně někde sdílejte. Přece jenom jsme na začátku a chtěl bych, aby jsme měli více té sledovanosti. A vidíte, že už nám slunce zapadlo. Napište pěkný komentář, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, pokud se vám video nelíbilo, špatně jsem to řekl, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, takže dejte taky like, napište nějaký pěkný komentář, sdílejte video a já se s vámi loučím, takže se mějte pěkně a ahoj!